Já u ty volky, aby nepustili nájezd na střed, aby se snažili tu hráčku udržet u lajny. Víte proč? Tak, čím ji držíme dál, už je na té straně, tím to pro ní bude těžší dát koš. Takže to je hráčka, je tady Brouček? Ne, to je nehoda. Ty jsi tady, Nikita je tady a ta čtvrtá byla, jo? Kluska druhý taky. Takže pro vás dnes speciálně. Stojíme mezi míčem a košem. Aby to to. Stojíme mezi míčem a košem. Takže nestojíme tady. Nestojíme tady. Teď je tady. No, že to dále. Nebo neděli. Tak. A tady budeme bránit tak, že necháme se jít přidát na dáčku. Jsme odstoupení, kdyby najíděla, potřebovala pomoc. Takže kliky nás hraje. A my se posouváme. Zuzík, tisky, vrace. Tak sprintem, a to bude si dát, aby ta hráčka nemohla najít na střed. A viděli jste, Káťa už je posunutá, takže zase bude pomáhat, kdyby chtěla najít na střed. Ano? Zase stojí mezi hráčkou a míčem. Všimněte si, že tahle ta odstoupená nestojí úplně mezi hráčkou a míčem. Nestojí na té lajně, která sluje koš a hráčku.